prázdnou scénu mám rád. Otázka je, jak dlouho může být prázdná. Obyvával jsem zde šikovnější. Já jsem taková podivná kombinace samotáře a zároveň jsem člověk takovej velice společenský. Haló. Ano. Jsem slyšet. Zase musíte ale mluvit nahlas. Křičet můžu i bez toho, bez amplionu. Je málo lidí, kteří byli posledním prezidentem jednoho státu, prvním prezidentem jiného státu, v 75 letech filmovým debutantem a ono to může vyvolávat i odpor. Snad uvidíme opět věrtele básnických extazí. Těch věrtelů je na vás dneska přichystáno dost. Nějakou naději nabídnout, to je jedna věc, ale druhá věc je, že člověk musí vždy znovu artikulovat jakési ideály, artikulovat jakési hodnoty, prosazovat je, bojovat o ně. Na starý kolena prostě jsem se dal na úplně nový povolání. Jsem úžasný, nejlepší, prostě fakt chlap, kterýmu já věřím, jako... Teda rozuměl v polovině, ale to hlavně jsem pochopil, že jsem jakási chyba přírody. Možná bych poprosil Miloše ještě o jedno pivko. Ne, no, Vašku, dnes. Já měl jedno jediný takhle malý a proč bych nesměl další? Uvědomil jsem si, že se ve mně probudila či zesílila potřeba být připraven na eventuální odchod. Aspoň v té míře, v jaké mohu, bych rád měl čistý stůl.